jsou hranice, které nikdy nechceme překročit. Pro někoho je to jíst jakékoliv maso, někdo jiný by nikdy nepozřel koně nebo třeba psa. Existují ale i jiné hranice. Snad pro každého z nás je jen myšlenka, že by měl sníst maso lidské, odporná a nechutná. A nedokážeme si představit situaci, kdyby k něčemu takovému mohlo dojít. Jenže v historii byly okamžiky, kdy tato hranice nebyla až tak nepřekročitelná. Vydejte se s námi do času, kdy bylo jídlo vzácností. A to dokonce takovou vzácností, že některé napadlo, že zabít člověka a prodat jeho maso nemusí být zas až tak špatný nápad. Vydejte se s námi za posledním známým případem, kdy byli lidé zabíjeni pro maso. Když do této budovy, ve které až do roku 1928 sídlil okresní soud v Třebíči, přišel začátkem února 1925 Bohumil Polický, pravděpodobně ani on sám nečekal, jaký skandál jeho výpověď nakonec způsobí. Výslech, kvůli kterému byl Bohumil Polický k soudu předvolán, se totiž týkal prohlášení jeho otce Matouše Polického za mrtvého. A šlo tak vlastně v době po druhé světové válce o relativně běžnou soudní agendu. V té době byly stále běžné případy, kdy se někdo v průběhu první světové války ztratil, nebo kdy někdo zkrátka odešel za hranice a kvůli špatným vztahům v rodině o sobě už nedal vědět. Jenže tento případ byl trošku jiný. Když se totiž Bohumil Polický vrátil roku 1920 z italské fronty, tak zjistil, že jeho otec Matouš Polický i bratr jeho otce Bartoloměj jsou nezvěstní. Oba společně bydleli a provozovali truhlářskou živnost v jedné místnosti v takzvaném Kounově mlýně. Ale jednoho dne přes noc oba zmizeli. Nikomu nedali vědět, že se chystají odejít. Nepřišla od nich žádná zpráva. Všechny jejich osobní věci zůstaly na místě. Pouze peníze, zhruba 5 000 korun československých, zmizelo společně s nimi. Jediný, kdo o zmizení bratrů něco věděl, byl jistý Josef Fejta. Byl to právě on, kdo bratrům Polickým pokoj přenechal a byl to také on, kdo jejich příbuzným sdělil, že oba bratři odjeli v 9:30 vlakem a že mu také darovali všechny jejich věci, včetně vybavení truhlářské dílny. Není se tak co divit, že Bohumil Polický u soudu prohlásil, že si myslí, že jeho otec odsud z Kounova mlýna neodešel, ale že se stal obětí zločinu. A právě v tuto chvíli se rozbíhá případ, o kterém bude mluvit celá republika. A na dlouhou dobu udělá z Třebíče město kanibalů a lidojedů. Asi bychom v historii našli spoustu situací, kdy podobným přelíčením celý případ končí. Zmizelí jsou prohlášeni za mrtvé a rodinní příslušníci žijí dál s pocitem, že se stal zločin, který nikdy nebyl vyřešen. V tomto případě to ale bylo jinak. Vyšetřovateli, respektive takzvanými vyšetřujícími soudci, jsou ustanoveni doktor Kaláb a doktor Dostál. A pátrání se samozřejmě účastnilo i četnictvo. Dokonce i sám místní četnický velitel, kapitán Hora. A rozbíhá se série výslechů. Jednu z nejzajímavějších informací pro začátek vyšetřování přinesl nejspíš výslech jistého Richarda Šplíchala. Ten uvedl, že peníze si u něj v září 1918 schoval Matouš Polický. Se slovy, že právě jemu věří. Jenomže zhruba za půl roku se u něj z ničeho nic objevil Josef Fejta a Polického peníze po něm požadoval. Šplíchal mu je samozřejmě nevydal, ale od té doby byl přesvědčen, že bratři Poličtí se stali obětí zločinu, na kterém má podíl právě Fejta.
5. února roku 1925 se tak v Třebíči rozbíhá vlna zatýkání na základě podezření z loupežné vraždy bratrů Matouše a Bartoloměje Polických, která se měla stát v roce 1919. Zatčeni jsou postupně Josef Fejta, Jan Fejta starší a manželé Anna a Karel Dvořáčkovi. O den později, tedy 6. února 1925, byla zatčena Marie Kunstová a druhý den si četnictvo přišlo i pro jejího manžela Josefa Kunsta. Jako poslední jsou nakonec 9. února zatčeni Tomáš Mašek a Josef Kment. Ku podivu, u výslechu téměř všichni zatčení prakticky od začátku přiznávají větší či menší podíl viny na vraždě bratrů. A nebo aspoň uvedli, že o vraždě sice věděli, ale sami se jí neúčastnili. Například, tak Josef Fejta rozhodně popřel, že by se na vraždě bratrů Polických podílel. Ovšem uvedl, že vraždu provedli společně někdy koncem února nebo začátkem března 1919 před okolkováním peněz manželé Karel a Anna Dvořáčkovi. To pravé překvapení ale přinesla právě výpověď Karla Dvořáčka. Ten totiž nejenže nepopíral, že se na vraždě podílel, ale uvedl informace, které způsobily doslova mediální explozi. Přiznal se totiž, že zavraždil za války 6 Židů z Polska, 3 společně s Josefem Fejtou a další 3 s Jaroslavem Kunstem. S nápadem údajně přišel Josef Fejta a oběti měli v té době bydlet v bývalé škole, která sousedila s Kounovým mlýnem. Podle Dvořáčka proběhly všechny vraždy v podstatě podle stejného scénáře. Oběť byla vždy pod nějakou záminkou vylákána do Kounova mlýna. První z obětí, asi 40-letý muž, konkrétně pod záminkou opravy bot. Josef Fejta mu zasekl sekeru do temene hlavy a Dvořáček ho dobil klackem. U vraždy údajně byl i Jan Fejta starší a Anna Dvořáčková opět hlídala, aby je někdo při činu nevyrušil. Mrtvola potom měla být schována v kanálu pod Kounovým mlýnem, stejně jako později mrtvoly bratrů Polických. U prvních 3 vražd nebyl podle Dvořáčka Jaroslav Kunst, který byl v té době mimo město. Když se ale vrátil, Dvořáček mu vyložil, co se stalo, a společně se dohodli, že budou ve vraždách pokračovat. Sami bez Josefa Fejta, který odjel mimo Třebíč. Celkem se tak Karel Dvořáček přiznal k vraždám 6 Židů. Jenomže už o pár hodin později se jeho přiznání poněkud zkomplikovalo. Ještě téhož dne odpoledne totiž své přiznání vzal zpět s tím, že k němu byl donucen a že se bál bití. Aby nebylo zmatků málo, tak hned další den se ale Dvořáček opět ke všemu přiznal. A ještě celý příběh rozvedl o to, že všechna těla, včetně bratrů Polických, rozřezali na kusy, dali celkem do 24 pytlů a ty následně nedaleko Třebíčské nemocnice hodili do řeky. Rozšířením výpovědi ale Dvořáček opět situaci jen a pouze zkomplikoval. V té době totiž už vyšetřovatelé našli pozůstatky bratří Polických, pohřbené v kanálu, kde bylo původně umístěno mlýnské kolo. Když ale vyšetřovatelé Karla Dvořáčka na tuto drobnost upozornili, tak ten tvrdil, že to není možné a trval si dál na své verzi o rozřezání a pytlích. Trval na ní přesně do chvíle, než ho vyšetřovatelé vzali do Kounova mlýna a těla mu ukázali. Potom svoji výpověď opět poupravil. Nejprve přiznal, že záměrně lhal, protože si myslel, že se mrtvoly nenajdou. Ale po chvíli tvrdil, že se vlastně jen spletl. Že ve skutečnosti opravdu odnesli 8 mrtvol v pytlích do řeky, ale že mezi nimi bratři Poličtí nebyli. Celkem tedy měl zabít 8 Židů a bratry Polické, což je dohromady 10 lidí. 7. a 8. obětí měly být 2 polské židovky, které bydlely ve škole na Nových Dvorech. Byly zabity v jeden den a jejich mrtvoly opět vhozeny do řeky. Jestli Karel Dvořáček lhal, nebo byl opravdu jenom neuvěřitelně zmatený, to se až do konce případu nepodařilo zjistit. Pravdou ale je, že právě jeho výpovědi byly natolik zmatené, že je musíme brát s velkou rezervou. Klíčovou se stala výpověď Jana Fejty mladšího, tedy bratra Josefa Fejty. I on svou výpověď sice postupem času změnil. Podle původní verze se o vraždě dozvěděl od svého bratra, když už bylo po všem. Podle druhé verze byl i u její přípravy. Ale sám se vraždy nezúčastnil a pouze hlídal venku. To, co ale následně k výpovědi dodal, způsobilo, že se Třebíč stala pro mnoho lidí městem kanibalů. Můj bratr a otec společně s manželi Dvořáčkovými zavraždili 3 Židy,
jejichž maso naložili do 5 škopků, které zůstaly ve mlýně po předchozích obyvatelích. K nasolování masa používali sůl, kterou ukradli v Pohankově mlýně. Škopky s naloženým masem jsem poprvé viděl v září 1918, když jsem se vrátil z vojny domů. Bratr mi řekl, že je to maso ze Židů, kteří sem utekli před válkou z Haliče. Maso mělo bělejší barvu, a tak určitě nemohlo jít o maso koňské, které je načervenalé. Já sám jsem žádný kus do ruky nevzal. Ptal jsem se, co budou s masem dělat, ale řekli mi, že je o maso nouze a že pro ně mají odběratele. Později jsem viděl dva muže, kteří za maso přišli zaplatit, ale ani jednoho jsem neznal. Večer potom přijeli do mlýna Josef Kment a Tomáš Mašek, kteří všech 5 škopků odvezli směrem k nádraží. Jan Fejta tak byl tím, kdo jako první uvedl, že maso zavražděných Židů bylo nejenom naporcováno, ale i nasoleno a následně prodáváno. A právě od něj pocházejí i další podrobnosti. Detailně totiž popsal jednu z vražd, které prý byl sám osobně přítomen. Podle tohoto popisu Josef Fejta zavedl vyhlédnutou oběť do hlouby Kounova mlýna pod záminkou opravy bot. Po několika krocích ale zepředu k židovskému muži přiskočil Mašek a zasadil mu ránu sekyrou do hlavy. Celé dílo dokonal Josef Kment, který píchl oběti nůž do krku. Muž velmi rychle vykrvácel a zemřel. Anna Dvořáčková s Marií Kunstovou okamžitě začaly likvidovat krvavé stopy. Ostatní mezitím připravili velké plechové hrnce. Mezitím řezník Mašek začal mrtvolu rozřezávat. Hlavu oběti údajně Dvořáčková zahrabala do hlíny v sále, ve kterém se vražda stala. Větší kusy masa z této oběti byly dány do již zmíněného hrnce. Menší kusy Mašek zabalil do hadrů a podle Jana Fejty mladšího je odnesl do Kmentova domku, který stával přímo naproti Kounovu mlýnu. Větší kusy sám udil a prodával je dráž než maso, které bylo syrové. Jan Fejta mladší vypověděl, že sice nemá důkazy, ale myslí si, že toto lidské maso doma vyudil také a tajně je prodával jako maso pocházející ze psa. Někdy v tu dobu se veřejné mínění doslova zbláznilo. Tehdejší bulvární plátky, kterým vévodily Lidové noviny, popisovaly děsivé krvavé detaily a o Třebíči se psalo jako o městě kanibalů a lidojedů. Jako o městě, kam když přijedete, tak s největší pravděpodobností buď budete snědeni, nebo naopak dostanete na talíř lidské maso. A vlastně se stejným děsivým popisem událostí se můžeme setkat i dnes u většiny článků, jejichž autoři téměř 100 let staré události vyhrabou z archivu. I když se tyto popisy mohou zdát na první pohled vzhledem k výpovědi Jana Fejty mladšího jako oprávněné, tak vlastně nejsou. Právě tato výpověď má totiž jednu drobnou vadu, respektive hned několik vad. V Třebíči sice bylo opravdu ubytováno na 500 polských Židů, kteří uprchli před válkou, a někteří z nich byli opravdu ubytováni v budově sousedící s Kounovým mlýnem. Jenže jak se ukázalo, tak žádný z těchto válečných uprchlíků nechyběl. Žádný se nepohřešoval a z Třebíče nakonec odjeli všichni. Druhou vadou bylo, že se během pátrání po dalších lidech, kteří měli být v Kounově mlýně zavražděni a naporcováni, nenašli žádné pozůstatky. Podle výpovědí měly být pohřbeny hlavy některých z obětí, ale nikdy se nenašly. A nalezen nebyl ani jeden z pytlů, které měly být vhozeny do řeky. Třetí vadou na kráse kanibalského příběhu bylo potom samotné soudní přelíčení. To začalo 22. října 1925 a před soudem stanulo 8 obviněných. Tomáš Mašek, Josef Kment, Josef Kunst a Jan Fejta starší byli osvobozeni. Josef Fejta, Karel Dvořáček a Anna Dvořáčková byli odsouzeni za zločin úkladné loupežné vraždy bratrů Matouše a Bartoloměje Polických k těžkému doživotnímu žaláři, který měl být navíc zostřen jednou temnou komorou, a to 12. února každého roku. Jan Fejta mladší byl odsouzen za zločin podílnictví na loupeži k těžkému žaláři na dobu 10 měsíců. Soud ale vůbec neprojednával žádnou z dalších vražd nebo dokonce kanibalismus. Vzhledem k nedostatku důkazů totiž nešlo žádnou další vraždu prokázat. I
I když tak dodnes spousta článků pracuje s hypotézou, že v Třebíči docházelo k zabíjení lidí pro maso a ke kanibalismu, tak my se nic takového s jistotou tvrdit neopovážíme. Důkazy totiž chyběly a chybí dodnes. Co přesně se v Třebíči stalo a co ne, to s jistotou říct nedokážeme. S jistotou totiž víme jediné, a sice, že dnes už můžeme říct, ale je tady krásně. Děkujeme vám, že jste odsledovali naše video. Jsme za to moc rádi. Ale ještě radši budeme, když nás budete sledovat i na našich sociálních sítích, tedy na Facebooku a na Instagramu. Na YouTube už nás tedy sledujete, ale když tomuhle videu dáte ještě like nebo odběr, tak budeme mnohem radši. A pak je tu ještě jedna speciální věc. Můžete se stát našimi členy, což my budeme samozřejmě ještě mnohem radši a navíc se stanete členy takového exkluzivního klubu lidí, kteří to s námi myslí vážně a my jim jsme strašně vděční. Děkujeme. To jsou oni. Fakt dobrý. Děkujeme.